misty mountains cold, to dungeons deep and caverns old, we must away ere break of day. Blbě. Ej, ej, nejvíc statečná. Nejvíc statečná. Já se bojím, že tam je tady. Já no, pro tebe. To mě nezastalo. Ty, na tohle si budu muset snad zapnout baterku. Jaká se z toho stává dobrodružná výpravička? Já se, ty vole. Je tam nej. No, tam budu určitě, tam nejdu. Tam jsou pavouci velký, tarantula obrovský. Přesně, ukáž se ty, kde máš, prosím tě, ti do toho flusu, nebo to dobrý. Ano, první vážné zranění této výpravy. To je zamáčka tam, víš. Vedle ho máš strašně jako blbě, já ti tam na to nedošáhnu. Toho máš tady už... No, kde? Mrkej pořádně. Jdeme spodem, vole, tak to pomoci. Je to tak? Chcete na kameru něco říct? Jak záhada Blair Witch! Tak víš, ty jsi hrdinka, pravdu. Už jde do... Už jde... No, ne, ne. Zachránili jsme ho a v další epizodě ho zabijou. Spadne na něj velký šuter. Víš, je fakt, že kdybychom rozsvítili. Míšo, rozdělili jsme se, ty jdeš sama, jdem tři. Tam to chceš fakt jít, ne? Půjdem, víš co? Kámo, když nás zabijou, tak to stejně nenajdou. Jak držíme ty pal? Já si myslím, že všichni už tak nějak odvedli svoji práci, kromě tebe, Jirko. Jak to nedokončil, ne? Jste šovali. Zatečtu ženu. To je ona, to je ta čarodějnice. Nezbývá nám nic jiného, než tu dírou. Dej to jí. Počkej, ty takový ty spiknutenský, ty Jirka je plnej plásem. Sumí nás to vede. Vede nás do zálepej. Co? Čarodějnice. Dej to tady, Lomče, dej to Lomče. A potřebuji tady s tebou, pojď. Ale... Ne, ty běž první. Ty běž první. Ty jsi hezčí. Ty nás. Já jsem hezčí. Ty nahoru, ale ty mě pak vytáhneš. Běž první, běž první. Já jsem kámo skákal. Už je nakažený. Vidíme. Vidíme. Jiřino. No tak víš, proto jsem říkal, jak tam jdem tyhle. Jo, jasně. Víš to co, já jdu dolů. Takovou čarodějnici. Jsem kráče, tam byla, vole. No tak se tam až zase zpátky. Cože? Čura! Ale to bylo lepší, kdybychom šli tam tu dáme. Napodobně.
jdou za námi! To je ten balvan obrovský. Tak tudy, tudy. Tam tu ne. Ale já už jsem to nějaká unavená. To už jdou tak tudy, ne? Pražáci. No ty jsi, hlavně, že ty seš genius. No spíš tady to vypadá, ale... Jo, tamhle ten pavouk, tam vysvětí. To jo. Jo, tamhle ten. To měl jaký účel, jako. Jo, počkej, natěžíme to. Jsi idiot. Můžu, no. Co furt natáčíš? Jestli umřem, tohle bude poslední, co lidi uvidějí. No, ty už to jsem si měla udělat make-up. Tak. A něco říkám po make-upu, pojď se, jak se leskne. No! Jako dobrý. Super, jo, my už si budeme hrát na jiníčka a Mařenku, jo? Ale to je dobrá cesta, to by se měl jít. Není to medvěd, jo? Medvěd. Užijte si poslední se. Ježiš, tak stateč. A nebo tudy, kámo, by se mohl. To je lepší, ne? Jak potřeba žvejka, nebo nemáte? Mám se gára maximálně. Já taky, ale v lese. A hlavně jsem to říkám. Takže okamžitě najdete turistickou značku. Stále jsme v lese! Ale vidíme světlo. Jsme tu už 12 dní. A to se mi smáli, že jdu čínách. A to se mi smáli, že jdu. Ne, ne. Já nevím, jak já bych šel tam. Kámo, od tamtud jsme přišli. Já věrem. Já vím, ale jsem to pohledal. Romča jde první, ale ty seš vůdce úplně jasnej, ty vole. To nás ty vole tady dostala ze všech sraček a... To už čas. Myslím, že je čas zvolit novýho. Žádná civilizace. Jirkovi pomalu. To si děláš prděl. To je ono. Jak jsi zařval, utíkal, bys to měl tam? Vidíte, a ten lítající ten? No jo. Ty vole, tak to je úplně prděl. No jasně, to říkají všichni a potom se posadám. Ne, Jiří, já nepůjdu, proč mi prd nás... Já se zblázním, kámo, jestli mi volat, co budeš to prostě dělat. Přím, já jsem si myslel, že jsme za chvilku zase zpátky, jo, ale... Ta cesta nekončí.
Zdá se, že... A potom se nakonec jeden z nás zvlád. A doufám, že to bude Jirka. Dáš mapy, kde aktuálně jsme a takovej ten letecký pohled, kdy ti to ukáže to 3, nebo to 3D, tak to by nám tady... Nic. Není odpadat, když nejslabší jediné. Síla stíhnu se měří právě podle toho nejslabšího článku. Ale bunker můžeme někde spát. Máme kde spát, tady. Už tu budíme nejméně hodinu. Je těžký nestratit na díl. To je bůl. To by jela do úplňu. Dovedě, říkáte, jsem říkala, že jsme vyšli. Dovedla jsem nás na správné místo. To jsme toho viděli. A kde je tam od... Kámo tam byla do, jo, celou dobu takhle a najednou hovno. Nechci něco říkat, ale Jirku asi zabili už. Už to našel? Tam to je, jo. Far over the misty mountains cold, to dungeons deep and caverns old, we must away a break of day. To jsou zajímavý šipky, tohle všem. To se tohle ne. Ty krávo. Ty píča, to si. Ty vahy. It flaming red, the trees like torches blazed with light. Tady. Jo, tady už to bude asi. Ježiš, to je plotné, au. Já se natočím, jak spadneš. Otázka, jestli ještě nějaký srandista nepřekresoval. To je ono. Ještě žijeme. Ještě žijeme. A teď by měl přijde. Slyšíte to? Pryč! A už? Ta ulička tam nějaká. Prskáš, vole. Od kdy pila prská, prosím tě. Aha, jasně. Proč? Far over the misty mountains rise. Leave us standing. Zamyšlení před hororem. Upon the height. What was before? Zatím jsem to tam vůbec nebylo takhle. Is our kingdom a distant light? Fiery mountain beneath the words unspoken
We'll be there soon. For home a song.